Dobrý den, dámy a pánové, hlásí se Hrabě X s dalším komentářem ke hře Rome 2 Total War. A hraje opět s André Foxem, který hraje za Arverny. Já hraju za Království Odrysu, jak to tady česky hezky je v této počištěné verzi. Tak Odrysové, já jim spíš říkám, to trácký království, ale blízko řeků, takže mohli mít žolnéřský hoplity a tak já jsem si vzal malinko nestandardní build. Právě mám 5 hoplitů a pak tady mám žoldnéře s falxem, tady ty obyčejný. A mám tady tráčtí aristokraty, to jsou tyhle ty borci, kteří jsou schopní vytankovat jakoukoliv jednotku v této hře, pokud nejsou napadení jízdou, anebo pokud nejsou sestřelení dřív, než tam doběhnou. Tak je to taková specifická jednotka. V současné době království Odrysu je spíš podprůměrná frakce. Nicméně, právě kvůli těm hoplitům, kterým byly před posledním patchem, myslím, právě daný, tak můžete mít nějaký základ, kolem kterého potom můžete střílet, vyprovokovat svého oponenta, aby na vás naběhl a pak je překvapit tady těma vraženýma jednotkama. Další 4 jednotky, které mám, nemám žádnou jinou jízdu, pokud vím, možná mám ještě nějakou jednu. Ano, tráckou královskou jízdu, jako můj generál. Pak mám tyhle ty trácký jezdce. Tak můj kolega má klasický Arverny build, má keltský válečníky v první řadě, pak má vyvolený šermíře v druhé řadě, 4 těžké jízdy, pokud dobře, 3 zatím vidím na krajích, na bocích, levy Freemany, levy MLG Freeman, jsou tyhle ty borci, MLG, to znamená Master League Gaming, protože každý, kdo chce být dobrý v této hře, používá levy Freemany, to znamená, musíte hrát za Kelty, pokud chcete opravdu být dobrý. Tak, můj oponent, Kartágo, tady rozestavil svou jízdu, tak jsem přijel koněma a začal jsem mu ji odstřelovat a jednu jízdu se mi podařilo tu nubidísku úplně zničit. Iberská jízda, to je zajímavá volba. Jsou vlastně borci, kteří nemají kopí, mají jenom meče. Tudíž jsou velmi dobrý proti skirmishům. Proti, ne ani tak proti jízdě, protože to je lepší mít kopí a mít výhodu kopí má, myslím, že bonus za proti jízdě nějaký 10 nebo až 10 až 30, něco takového. Mítráši jezdci jsou v podstatě taky vrhací, stejně jako ty jeho numidijský, nevím, který jsou lepší. Typoval bych, že ty tráčtí by měly být lepší, oni jsou dobrý i jako v boji, vidíte, jsou na blízko 40, a ještě ta numidijská jízda je 18 jenom. Ale tady ty útok na blízko 50, bonus za výpad 31, ale je to lehká jízda, to znamená opravdu jenom proti skirmishům, takže on, pokud by chtěl mě nějak napadnout, tak nejlíp tyhle ty mý střelce. Mám trácký prakovníky, kteří nejsou ty horší, ale prakovníci, jak už jsem mnohokrát říkal, jsou prostě dobří vždycky, protože mají hrozně moc munice. Tak můj oponent teda má kartagijské hoplity, podobně jako já mám hoplity. Má ty lepší, pokud to dobře, jo, líbíští jsou ty horší, kartagijští jsou ty lepší. Má tady urozený válečníky, známe z nich, to jsou tyhle ty keltský, iberský, španělský kelti. To je hodně dobrá jednotka, to je jedna z těch nejlepších ve hře. Líbíský pěchoty, středně dobrá pěchota, balářští prakovníci. Tady on dělá docela chytrou věc, protože peltasti dovedou požrat hodně munice, aniž by, protože mají široký rozestupy, mají velký štít a proto já nestřílím. Teďka střílím, tuším na něj. Já střílím na něj a skoro nic mu to nedělá. A on s nima běží dopředu, tak rozhodnu se, že proti němu pošlu hoplity. Mezitím tady André Fox proti Arménii, tuším, Arménii.
se s klasickými kartskými sekerníky. Ty se ale nebudou rovnat těm keltským válečníkům a plus Heavy Horse, pokud dostane, pokud třeba takhle chytne katafrakty, bez, aniž by oni na ní měli charge, stage, tak jsou schopný ta těžká jízda docela obstojně. Zvlášť když přijdou Levi Freeman a ty pěkný steče do těch kartly X-menů. Povinný javeliny před bojem. Taký útok asi do boku. Skelci už to tankuje. Proti armii. Mezitím. Tady se pořád dějou takový lehký šarvátky. Tady mě ta jeho lehká jízda chytla. To nebylo úplně dobrý z mé strany, protože se nedával pozor. Mezitím tady nabíhá libýská pěchota do mýho klitu, což není úplně špatný nápad, že to vyhraju z dlouhodobýho libýska, ale já už jsem v falanze. Víte, mám obranu na blízko 72 a ještě skrytý bonus 5 proti pěchotě. To je ninja bonus, který není vidět. Tak tady rozmisťuju právě svoje tráky s falxama, s obou ručkama. Prohání tady jeho baleárští prakovníky. Jeho tři baleárští prakovníci dávají docela zabrat mým střelcům, ale mnohem lepší cíl by pro ně byly právě tyhle ty tráčí aristokrati. Protože oni mají nula blocking chance, znamená šanci na vyblokování jakýkoliv projektilu. OK, tady to bude zajímavý boj. Libýská pěchota proti tráckým aristokratům. Středně dobrá šermířská jednotka proti těm letěm. Libýská pěchota nemá vrhací kopí. Trákové tam mají vrhací kopí, trákové nemají. Koukejte, prostě jenom zvednou ty obouručky a schytají to. Ale naštěstí mají rozprnění, aby nikdo z nich nezemřel a teďka koupili to. Útok za steč 63, útok na blízko 76, to znamená nějakých 130 na útok. Tak tráští aristokraté mají 55 a už vytankovali. Tři zemřeli a tady půlka jednotky už je rozprášená. Koukejte, během několika ani ne minuty, a to navíc byly shield wall, shieldový zdi, je to na nás zlepšená obrana, ale proti těmhletěm aristokratům prostě nic neobstojí. Až na, a možná, tyhle ty námezní urozený válečníci, tak jsme o nich mluvili. Do nich půjdou tyhle ty slabší falcmeni, jsem si říkal, vyzkouším, jak to bude silný. Tak ty mají útok na blízko a do toho se vrhá moje jízda z druhé strany, ještě pro jistotu. Tak, falcmeni, 9 kilů, ale tak už mají nějaký ztráty. To je trácká jízda. Ale námezní urození válečníci nejsou žádný másla. Víte, že tyhle ty bojovníci s falxem nejsou dost tak dobří jako tyhle ty aristokraté. Koukejte další jednotku, kterou vymažou hoplity. A prostě to je vymazávací jednotka. Pokud ji necháte bojovat s vašima jednotkama, tak vymaže jednotku za druhou. Vidíte, tak tady falxmeni 15 kilů, ale opravdu umírají. Nechápu, proč často se mi stává, že když dám útok prakovníkama, tak oni prostě, aby začali střílet, tak začnou jít jako do útoku, jo. To jsem úplně nepochopil, takže je pro mě dost těžký nějak manažovat, aby stříleli tam, kam já chci, protože pak je prostě nechám stát a nechám si vybírat cíl, což je úplně nejlepší. Tak André Fox vymetl Armence úplně celkově. Tady teda vítráští aristokraté dostali útok od nějaký vyčerpaný
jízdy, ale zase Falxy mají 10, tuším, bonus proti, nebo 15 proti jízdě, protože mají, že tohle ta zbraň se dá používat v podstatě jako kopí a používala se. Takže takový tajný, super tajný ninja bonusy v tady té hře, o který nám neřekne nic Creative Assembly, protože jsou hrozně tajemný, co se týká jejich jednotek v jejich hrách. Jak se mě povedlo teda nějak zmanéžovat ty svý prakovníky, víte, že stream dozad této jednotce, když vám udělají takhle nějaký kruh nebo něco, tak střílejte vždycky na tu nejzdálnější, tam, kde jsou jejich záda, protože jeho pleti jsou nesprští. A teďka volní šermíři, tráč a Rick Sokrat, kde jsou ty druzí, jo, a zase hrozně rychle vymazali. Tak, to je konec této hry. Doufám, že se vám líbila. Uděláme si ještě na výsledky. Tak tohle to byla hra na málo jednotek, protože André Fox založil a měl tam nějak nastavený malý jednotky, takže myslím, že třikrát menší jednotky, než by bylo normálně. Koukejte, tráští aristokraté. 162 tyhle, ty, co se dostali do boje víc. Tady zapli 57 lidí bez ztráty jinýho. Hopliti nic, ale od nich jsem nic nečekal. Něco udělali slingři, ale hlavně tyhle ty dvě jednotky, které jsou dost drahý. André Fox, Keltis zabojovali dobře a jeho druhá řada výborně. Tady u Kartága něco ty námezní urození, ale jinak tak nic. Měla tady ta libýská pěchota. A tady taky nic moc, tady jo, východní katafrakti si něco. A tady ta kapadocká jízda, taky dobře. Doufám, že se vám to líbilo. Hrabě X se odhlašuje.